Ještě před začátkem videa budu strašně moc rád, když někdo z vás mi zkusí udělat nový skin do Minecraftu podle mýho Robloxového skinu. Pokud nevíte, pokud tady prostě někdo z vás zrovna kdo neví, jak vypadá můj Robloxový skin, tak tady mám spoustu miniatur, takže vám můžu ukázat, jak vypadá. Tady mám třeba přímo Minecraftovou miniaturu někde, počkejte. Jo, tady. Takže tohle je můj skin. Zepředu. Teď najít ještě záda. Kde mám záda? Tady mám záda. Nevím sice, jak to uděláte, jak si s tím poradíte tady ze zadu, ale nechám to na vás. Stačí, když mi to pošlete na e-mail normálně v PNGčku. Jsem zvědavý, kdo z vás udělá nejlepší skin. A v příštím videu bychom se mohli podívat na nějaký ty skiny, co uděláte a vybereme nějaký jeden. Takže ještě jednou stačí, když uděláte prostě skin do Minecraftu podle mýho skinu v Robloxu a pošlete mi to na e-mail, který je v popisku. Nazdarek, zdarek lidi, zdravím vás, Raider. Já vás vítám u nového videa z Mineru. Máme tady třetí díl, nějaký menší update a podíváme se, jak se to změnilo na spawnu, jaký tam jsou obchody. Měl jsem v plánu si něco koupit, teďka nevím momentálně co. No, podíváme se na ten menší update tady, protože Nero tady něco dělal malýho, ale nečekejte nic extra. Asi hlavní náplň tohohle z toho videa bude, jak koukáme na obchody. Takže tady už si můžete všimnout, zastavil jsem tady lamu, protože jsem tady koukal, že tady Nero přitáhl asi dvě lamy. Jo, mohl bych ukázat ještě tu druhou, kde je. Ta je tady. Co je? A dobrý. Asi mě nemá ráda. Že jedna je bílá a druhá je tady. Já bych... Oh, podíváme se na ní takhle z dálky. Hej, lamo, dá se tam skočit odsud? Já myslím, že jo. Počkat. Já to skočím. Kolik to je? 1, 2, 3... Jo, to by se mělo dát, ne? Já nejsem dobrý skokan ani parkourista, takže nevím, jestli mé výpočty fungují. A dobrý. Čau, lamo. Hej. No jo. Čus. Tak, tady to je pořád stejný. Ale tady, když jsem se napojil, to mě docela zaskočilo. Nebudu říkat, že se mi to nějak extra líbí. Můžete napsat svůj názor do komentářů. Ale tohle to dělal asi Nero. Nevím, kdo jiný by to dělal. A máme tady nějaký farmy. Hádám, že to je ještě asi ve výrobě. Nepřipadá mi to nějak dodělaný. A hlavně by bylo dobrý potom udělat nějakou automatickou farmu. No jo, takhle to vypadá. A musím říct, že tady nějak dole, v téhle z té oblasti, mi nějak extra nevadí, že tady bude něco, co se mi moc nelíbí, protože já se budu primárně soustředit spíš na tu moji část tady a tamhle pak nahoře. To chci, aby bylo prostě perfektní. A když už tady jsem, tak mám na vás takovou otázku. Psali jste mi spoustu nápadů, co stavět, takže za to díky moc, ale teďka se chci zeptat, co přesně udělat tady. Jestli mám udělat schody, nebo nějaký výtah. Ha, vůbec nevím a druhá věc je ta, že nevím, co stavět. Já jsem přemýšlel, že buď tam uděláme nějaký hradby nahoře, a nebo, ale to už je taký ohraný, to vždycky stavil každý. A nebo bych tam prostě udělal nějaký moderní barák, což mi přijde jako lepší nápad, a ty tady neřvi, sakra. Chtěl bych tam udělat nějakou prostě moderní vilu. Sice by to chtělo asi hodně úprav, i nahoře potom, ale to nevadí, všechno prostě, všechno jde, si myslím. Když se chce, tak to jde. No a já se půjdu vydat asi do toho nedru a podíváme se na ten spawn. Tak jo, já se tady ještě skočím pro nějaký slime bally zakoupit. Nevím, či to je tady vůbec obchod? Napište mi ještě do komentářů, já vůbec nevím. Jeden diamant, dva staky. Já mám dva diamanty tady, takže si vezmu takhle dva staky. Hodíme tady jeden diamant. Doufám, že to nikdo neukradne. Doufám, že tady jsou všichni čestní. Každopádně, pokud se ptáte, proč jsem se šel pro slime bally, tak si potřebuji udělat lano, laso. Nevím, jaký je přesný překlad tady v Minecraftu toho. A přemýšlím, jestli ještě něco sakra budu potřebovat. Když už jsme tady, tak já se možná můžu podívat, kdo všechno se tady udělal obchod. A napište mi schválně, co by bylo dobrý, nebo spíš, jaký obchod by byl dobrý tady postavit. Protože já absolutně vůbec nemám nápad na to, jaký obchod bych tady měl dělat. Počkat, kde to přesně začíná? Někde tady u Kela, ne? Jo, tady je Zvermex už. Oh. Líbí se mi to tady, hlavně ještě... Že v ceně je normálně stak semínek. Ale není tady můj oblíbený. Asi toho zeleného bych si vzal, kdybych si musel vybrat. Počkat, co je tady? Jo, tady jsou pandy. A tady je zákaz vstupu.
Počkat. Nebudeme tam vstupovat, jenom uděláme takový jakže... Haha. Prank. Co je tady? Počkat, není tady zákaz, doufám nějaký. Ne, ne, ne. V pohodě. Jo, my takhle můžeme tady... Jasně, chápu. Co je tu? Nic důležitýho. A tady se platí. Pěkný to tady je. Koukejte na to. Koni na prdaj. 6 dia za kus. To je, kdybych si měl koupit nějaký kus masa prostě jenom. Tak, tady je kilovo obchod. 300 taky jeden dia? Je, sorry. Sakra, kilo tady má tolik diamantů. Koukejte na to. Že bych ho okradl? Ne, samozřejmě to se nedělá. Proč tady má vůbec stringy? 61 stringů a nemá tady žádnou cenu? A to se ještě neprodává. No, nebudu tady slídit. Každopádně ty kvarci by tady mohl doplnit aspoň. Co tady? Jedna bedna za jeden dia. 16 obsidianů za jeden dia. Jo, takhle. To si semka půjdu koupit asi. Věci zdarma. Nevím, či to tady je, ale dobrý věci se tady prodávají. Tady to je Marvex shop. Co to je za shop tohle? OK. Si představuju takový stánek někde na tržnici. Tak, tohle teda taky nevím, čí to je. To, jak jsem říkal, můžete mi napsat do komentářů. Každopádně koupil jsem si tady ty slime bowly. Tady to vím, to je Nakashiho. Gucci gatě. Louis Vuitton. Krása Nakashi. Jo, tohle si pamatuju, to jsem viděl na streamu. Jeden dia, jeden stack. Nepotřebujeme. Tady je něco s TNTčkama. Teď by byl fail, kdybych tady otevřel nějakou čestku, ono by to tady bouchlo nebo něco. Takže bych si koupil vlnu? Ten jeden dia nepotřebuju, mohl bych ho tady utratit za něco, když už tu jsem. Asi si koupím stringy. Tak jo. Tady máš dia. Je, musíme se najíst. A doufám, že mi tady někdo neodpálí, ale dobrý, to tady je osvícený. Co je tu? Co dělá ta houba z nedru? Cukiho. Cuki tady ještě pořád je, myslím. He, tady je led, ten budeme potřebovat. Potom si ještě totiž budeme muset dodělat, teda spíš já to nechám na Nerovi, jo? Ale budeme tam muset dodělat cestu, aby to bylo rychlejší. Protože polovinu cesty jakoby musíme dobíhat po svých a pak už tam jedem po lodičce, no. Co ten creeper tamhle? Co to tady? Já už jsem myslel, že je tady nějaká tajná skrýž. Hej! Jo, takže vy takhle jdete po mně, jo? No, měl bych asi vzít nohy na ramena radši. Už tě tady chtějí znásilnit. Co ten kůň? Kdybych ho hitl? Dobrý, všechno je v pohodě. Co tady je, sakra? Nestavět. Povedal... To. No a ještě musíme najít místo, kde stavět. Počkat, co je tady? Tady je něčí obchod? Jeden dia, dva staky, jo, takže obchod se dřevem. Jo, tak jsem byl vyprankovaný docela. Hele, pane, tady pro vás obchod není. Děkuju za oblečení, ale nechtěl jsem vás obírat. A co tady jako? Co je tamhle? Je creeper! Co to je? Co to je za káru tady? Tajný projekt? Ježiši. Já myslel, že je to taková ta dodávka na lízátka, nebo prostě candy, chápat? Kdybych byl dítě, tak jsem se nalákal, že jo? Musu se na to dávat bacha. No nic, jdeme zpátky. Musím říct ale, že ten spawn je hodně pěkný a i Kelovi se tam povedlo. Koukal jsem na to jeho video, jak tam skopával a jak upravoval ten portál, nebo spíš vstup do toho portálu. Jo, tady jsme my, takže jedeme domů. Tak, opatrně. Tady je Nakashi. Jedeme dál. My jsme někde za tronem. No a tady už musíme prostě běžet. Bohužel. Tady to pak Nero musí dodělat. Ale není to zas až taková dálka. Prostě tady si dáme ještě jednu rovinku, pak doleva a jsme tam. Tak, tady bude zatáčka. A tamhle je náš portál. Tak jo, zpátky domů. No, máme tady zasněžený. Budu to tady muset uklidit. Ten sníh potom celý. Ona asi nejde nějak udělat nějaká automatická uklízečka sněhu, co? Já jako by moc nevím všechny úplně vymoženosti, co se tady dá dělat. Takže kdyby to nějak šlo,
tak mi určitě napište. Nebo nestačí mít jenom prostě tady to otorčkovaný, aby tady ten sníh nebyl? Nebo se mi to jenom zdá, že v té oblasti, kde stojí torčka, tak tam se ten sníh nedělá? No, napište mi do komentářů, od toho mám vás, abyste mi poradili, když tak. No, ještě na závěr bych mohl vycraftit aspoň ty lasa, když už to mám nakoupený. A zajímalo by mě, jestli si z vás někdo něčeho všiml po celou dobu tohohle videa. Určitě to napište do komentářů. Tak, jak se to kraftí vůbec? Ono to je nějak... Hele, já zkusím na to přijít. Ne? Aha. Ty vole, jak ono se to dělalo? Já vím, že se tam nějak hází ten slime ball, ale nevím přesně, jak se to dělá. Sakra. Asi se budu muset podívat, nepřijdu na to jinak. Já nevím, jestli to je uprostřed nebo tu. Počkat. Ej, mám to. Vycraftíme toho víc. Tak jo, to bude stačit, si myslím. A tohle bude konec tohle videa. Nevím momentálně, co jiného bych tady dělal. Teďka jsem vůbec neměl čas právě tady na Mindru hrát, ale určitě další video bude s nějakým větším posunem. Budu hodně těžit a hlavně budu koukat do komentářů, co píšete, a v dalším videu udělám něco na vaši žádost. Takže si pročtu všechny komentáře a postavím něco, nebo kouknu na nějaký váš nápad a ten bude v dalším díle. Tak jo, mějte se krásně a u dalšího videa čus.